Vaše borůvky v květináči strádají, listy žloutnou a keř vůbec neroste? A úroda je mizerná? Pravděpodobně děláte několik zásadních chyb, hlavně v přípravě půdy a samotné zálivce. Pěstování borůvek na balkóně nebo sůné terase je fantastický způsob, jak mít čerstvé a zdravé ovoce vždy na dosah ruky. Ale vyžaduje to velmi specifický a pečlivý přístup. Tajemství obrovské a neuvěřitelně sladké sklizně spočívá v několika klíčových krocích, které zkrátka nesmíte přeskočit. Prvním a naprosto nejdůležitějším krokem k úspěchu je výběr správné nádoby a příprava dokonalého substrátu. Borůvky potřebují dostatek prostoru pro svůj mělký kořenový systém. Takže zvolte květináč o objemu alespoň 40 až 50 litrů. Na dno nádoby vždy nasypte pořádnou zhruba 5 cm vysokou vrstvu drenáže, ideálně keramzitu nebo čistého hrubého štěrku. Nyní přichází to absolutně hlavní pravidlo. Borůvky jsou totiž extrémně kyselomilné rostliny. Běžná zahradní zemina je v květináči spolehlivě a pomalu zahubí. Musíte použít speciální substrát přímo pro borůvky nebo si namíchat vlastní z čisté vrchovištní rašeliny. Přidat trochu hrubé borové kůry a čistého písku. Ideální hodnota pH pro úspěšné pěstování borůvek se musí pohybovat přísně mezi 4,5 až 5. Druhým naprosto kritickým krokem je správná zálivka. Kořeny borůvek jsou velmi jemné a neuvěřitelně rychle vysychají. Zároveň ale nesnesou trvalé přemokření, při kterém by uhnily. Musíte je udržovat neustále, ale rovnoměrně vlhké. A pamatujte, k zalévání borůvek používejte výhradně měkkou dešťovou vodu. Běžná kohoutková voda totiž obsahuje vápník a chlor. Vápník v půdě postupně neutralizuje důležitou kyselost, což nevyhnutelně vede ke žloutnutí listů a ztrátě úrody. Pokud dešťovou vodu zrovna nemáte k dispozici, nechte vodu z kohoutku alespoň 48 hodin odstát a přidejte lžičku octa. Třetím krokem k úspěchu je slunce, výživa a mulčování. Povrch substrátu v květináči vždy velmi štědře zasypte silnou vrstvou suchého jehličí nebo drcené borové kůry. Mulč spolehlivě zadrží drahocennou vlhkost a chrání kořeny před přehříváním. Během vegetační sezóny pravidelně a opatrně přihnojujte kapalným hnojdem, určeným přímo pro kyselomilné rostliny. Pro maximální úrodu vždy pěstujte alespoň 2 různé odrůdy vedle sebe. Křížové opylení zajistí mnohem větší, sladší a početnější plody. Zlaté pravidlo zní: nikdy nenechte substrát úplně vyschnout a přísně hlídejte nezbytnou kyselost půdy. Vyzkoušejte tuto metodu ještě dnes a vaše úroda bude obrovská.